Ahoj, děti! Strana 9 je zakončena třetím cvičením a opět si společně přečteme zadání. Tak se dáme do čtení, prosím. Na číselné ose vyznač zadaná čísla červeně a poté je rozlož pomocí desítek a jednotek to vypadá náročněji. Já se tady podívám na animaci, která mi to určitě vysvětlí. Tak, 0 a nikde nic. A tady je číselná osa, kde je 0 tady dole. Tak, co dál? První číslo 46. Takže hledám na číselné ose 10 20 30 40 6. Aha, a oni mě tady přiskakovali desítky, tak to bude k něčemu dobré. Jedna desítka, takže zapíší asi deset. Jasně. Tak a teďka, ještě nejsem na 46. Druhá desítka, ano, takže já také připíšu druhou desítku, to jsem na 20. Jestli je to 46, tak to jsou čtyři desítky. Takže tady bychom měli takhle postupně zapsat čtyři desítky. Dobře, tak teďka zapisujeme třetí desítku a ještě jednu. Je to tady jasně vidět, že mě ještě jedna chybí do 40, do čtyř celých desítek. No a potom už přijdou na řadu pozapsané čtvrté desíce jednotky. A těch je, ano, šest. Takže ještě zapíšeme šestku. Tak tohle je ten rozklad pomocí desítek a jednotek. Výborně. Tak kdyby náhodou jste někdo zapomněl, Matýsek to tady ještě připomíná. Rozumíme? Já si myslím, že ano, takže přerušte video, vyřešte, no a nebojte, za chvíli si porovnáme řešení. Fajn, hotovo, slibované řešení, nějaké malé, tak ho trošku zvětšíme, já si beru do ruky červenou a jedeme. Takže 46 našli jste na číselné ose a jedna, druhá, třetí, čtvrtá, desítka a 6 jednotek máme. 82 tak na číselné ose zde a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 desítek a 2 jednotky. 28 na číselné ose, 2 desítky, 8 jednotek. 71, tady, 7 desítek a jedna jednotka, 17, tak to je hodně lehké, jedna desítka, 7 jednotek a 33, 3 desítky, 3 jednotky. Tak, porovnali jsme si svá řešení. Máte to taky tak? Jestli ano, tak vám gratuluju. A umíte rozložit číslo pomocí desítek a jednotek?